pondělí 13. září se od 17 hodin konalo v multifunkčním centru 13. zasedání zastupitelstva města Hlinska. Po zahájení byla na programu kontrola zápisu z 12. zasedání zastupitelstva města Hlinska, schválení programu zasedání zastupitelstva města a dále pak zpráva o činnosti Rady města Hlinska. Na řadu přišla rozpočtová opatření k 23. srpnu 2021 a dalším bodem programu pak bylo hospodaření s majetkem města. Následovala změna číslo 7 územního plánu Hlinsko a její obsah. Dalšími body programu zastupitelstva byly poskytnutí finančního daru obcím zasaženým živelnou pohromou a odpis pohledávky. Následovaly diskuze a závěr. Na kompletní záznam 13. zasedání zastupitelstva města Hlinska v roce 2021 se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko od pondělí 20. září nebo je naleznete na webu ahp.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát.